Utkání bych zhodnotil dobře. Máme dva body, jsem rád za výhru a i když výkon podle mě nebyl úplně ideální, co se týče úspěšnosti střelby, tak obrana v druhém poločase byla super a jsem moc rád, že jsme vyhráli. Tak já si myslím, že hlavně bojovnost a výborná obrana v druhém poločase. Tak Brno se zatím jeví, že má dobrou formu, ztratilo body jenom s Kopřivnicí, takže je určitě potřeba se na to pořádně připravit a věřím, že s podporou našich fanoušků to zvládneme a urveme dva body.